Jaké to je, když mají děti v péči příbuzní? Dětí, které potřebují pěstounskou péči, není málo. Většinu z nich vychovávají jejich příbuzní. Co je příbuzenská pěstounská péče, nám dnes přiblíží ředitel programu doprovázení pěstounských rodin SOS dětských vesniček, pan magistr Cyril Maliňák. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, vysvětlete nám, kdo to vlastně jsou příbuzenční pěstouni. Kdo jsou příbuzenští pěstouni? Já bych začal možná trošičku ze široka, protože je to taková podskupina větší skupiny těch nesprostředkovaných pěstounů. Nevím, do jaké míry být tady dopodrobná, ale myslím, že na vašem webu je dostatek informací k tomu odlišení, kdo jsou nesprostředkovaní, kdo jsou zprostředkovaní pěstouni. Takže ti příbuzenští patří mezi nesprostředkované, což jenom v krátkosti znamená, že jsou to pěstouni, které s tím dítětem nesprostředkoval krajský úřad. Takže jsou tam právě ti příbuzenští, kterých je vlastně největší skupina. Je to na druhou stranu poměrně heterogenní skupina, protože byť je spojuje to příbuzenství jako takové, tak na druhou stranu je jich celá řada určitých podskupin. Jsou tam prarodiče, jsou tam strýcové, tety, jsou tam ale také sourozenci. Mm-hmm. Takže ta skupina je poměrně velmi široká a dá se říct, že každá z těch skupin předpokládá nebo potřebuje trošičku jiný servis. Ano, a potýká se taky s jinou situací a s jinými problémy. Jak se člověk do této role vlastně dostane? Do té role se člověk dostane velmi snadno, se mi chce říct, a možná velmi nečekaně. Mm-hmm. Což je jedno z velkých specifik této skupiny oproti těm zprostředkovaným, kteří vesměs měli poměrně dlouhou dobu čas se připravit a rozmyslet si to, zda půjdou nebo nepůjdou do pěstounské péče. Tady u těchto lidí se to prostě stalo někdy z ničeho nic, velmi rychle. Dokonce podle nedávno prezentovaného výzkumu Centra psychologické pomoci, který taky lze dohledat na vašich stránkách, 45% těchto pěstounů o tom do poslední chvíle nevědělo, netušilo, že se pěstouny stane. Takže dostali prostě rychlou informaci od příslušného OSPODu a měli poměrně krátký a omezený čas na to se rozhodnout. V tomto je to velmi specifické a v tom je to taky velmi náročné, protože jsou to pěstouni, kteří vlastně se nepřipravovali na to být pěstouny. Prostě byli hozeni do vody a museli plavat. To jste tady v podstatě kratice naznačil, ale v čem je ta situace příbuzenských pěstounů jiná od těch, dejme tomu, klasických pěstounů, když se takhle nazvou? Tak jak už jsem zmínil, ten rozdíl je opravdu v té obrovské rychlosti a nečekanosti. Málo kdo si to dokázal z nich představit, z ničeho nic dostali čerstvou informaci, že je potřeba se postarat o dítě, které není kam umístit, nebo respektive pokud ho oni sami nepřijmou, tak s největší pravděpodobností bude muset jít do ústavní péče anebo do přechodné pěstounské péče. Takže nejsou připravení, je to pro ně mnohdy šok, ta informace, a navíc jsou pod velkým tlakem a pro mě je tam taky otázka jakési svobodného rozhodování se, protože jsou vlastně tlačeni k tomu, aby vyšli vstříc potřebám toho dítěte a přijali ho. Je to jejich příbuzný, jejich blízký příbuzný. Takže oni sami, když spolu hovoříme, tak říkají, já jsem v podstatě se nijak nerozhodoval, to bylo jasné. No, prostě se o to dítě musím postarat. Takže ten přístup k tomu je opravdu diametrálně odlišný. Druhá věc je ta, že oni to dítě znají. To je zase ve srovnání s těmi zprostředkovanými určitá jejich výhoda. Ano, protože vědí, o koho jde, je tam vesměs navázaný vztah, ty děti k ním nějaký vztah mají, mají rády, jsou si blízcí, takže v tom je to výhodné. Další rozdíl je možná v oblasti spolupráce s biologickým rodičem. Mm-hmm. U těch nesprostředkovaných se dá předpokládat, že ten vztah je trošku neutrálnější. U těch příbuzenských dost často tam může být nějaká vina, kterou oni vidí na straně toho rodiče. Je to jejich příbuzný, takže tam může být často i vina, kterou si mohou klást oni sami. Ano. Takže o to složitější potom je s tou situací se pro ně vypořádat. Jsou na toho příbuzenského pěstouna kladeny nějaké nároky, co musí splňovat? Mně se chce říct, že vlastně stačí chtít.
Že to je to jediné. Oni na rozdíl od těch nesprostředkovaných nejsou povinni procházet žádnými přípravami, neprocházejí psychologickým posouzením. Takže u nich opravdu záleží jen na to, jestli mají vhodné podmínky a chtějí. Pokud mají a chtějí, tak v podstatě jim nic nestojí v cestě k tomu, aby se stali pěstounem. Jaká ta situace je z pohledu dítěte? Myslím si, že je to strašně individuální, ale obecně se dá říct, že ten i náš legislativní princip, že se dítě v případě, že nemůže pobývat u svých rodičů, tak se svěřuje nebo hledá se a priorně blízký příbuzný, jeho rodina, je principiálně v pořádku. A proto dítě to tudíž může být menší stres, protože jde ke svému příbuznému, kterého zná, ke kterému nějaký vztah má. Takže ta nejistota počáteční, která může být u těch dětí v případě nesprostředkované péče, odpadá. Zároveň ale samozřejmě on přichází do rodiny svého příbuzného, kterého zná a o kterém má nějakou představu, která se ale nemusí naplnit. Nehledě na to, že je to stále dítě, které zažilo trauma, protože bylo odebráno ze své biologické rodiny. A tady vnímám další riziko v oblasti příbuzenské péče, protože nevždy si příbuzenští pěstouni tohle trauma uvědomují a připouštějí, že v tomto jsou vlastně na stejné lodi s těmi zprostředkovanými. Ovšem oni tím, že jsou příbuzní, tak si někdy nepřipustí to, že je s tím dítětem potřeba pracovat jinak. Kdo a v jakých situacích podporuje ty příbuzenské pěstouny právě v získávání těch potřebných kompetencí, které potřebují pro to pěstounství? Ta situace je v podstatě úplně stejná jako v případě těch zprostředkovaných pěstounů. To znamená, že ta podpůrná organizace pro ně by měla být právě ta doprovázející organizace, se kterou uzavřou dohodu o výkonu pěstounské péče. Nicméně tady zase narážíme na ten problém té rychlosti a té nepřipravenosti těch pěstounů, kteří jsou postaveni do role pěstouna, o kterou vlastně dlouhodobě nějak neusilovali a nepřipravovali se na ni. A myslím si, že je tady velký nedostatek toho současného systému v tom, aby v tom krátkém, byť opravdu krátkém období, které často zbývá, protože někdy je to otázka týdnu, někdy možná i dnu, kdy se oni mají rozhodnout. Není příliš mnoho času na to je připravit na tu pozici. Ale druhá věc je, že to dost výrazně potřebují. A znovu bych se s dovolením odkázal na ten výzkum, který realizovalo Centrum psychologické pomoci. Z něhož právě vyplývá obrovský nedostatek jak informací na počátku, tak vlastně podpory a možnosti konzultace s někým, kdo by jim poradil a pomohl se v té problematice zorientovat. Oni samozřejmě mají OSPOD. Od toho konec konců vesměs většinou dostanou ty první informace. Ale OSPOD je natolik vytížený, že nemývá moc času nějak hlouběji se věnovat a pracovat jako sociální pracovník v té dotyčné rodině déle. Takže většinou se to zmrskne na nějakou krátkou informaci, kdy se spolu sejdou ten pracovník OSPODu jakoby představí tu situaci a snaží se určitě vysvětlit, co je to pěstounská péče, ale většinou oni potřebují mnohem, mnohem delší čas na to, aby to zpracovali a aby se dál doptávali. Takže tady vnímám určitý jakoby handicap toho současného systému, který je nastavený vlastně na doprovázení těch zprostředkovaných pěstounů, kteří prošli přípravou, vědí, do čeho jdou a pak mají doprovázející organizaci. Tady vlastně je nedostatek, který způsobuje, že ti lidé opravdu jsou hozeni do vody a nemají dostatek informací. A zrovna na tom začátku, kdy je vlastně nejvíce potřebují. Jasně. Jak se sami vnímají příbuzenčtí pěstouni v té svoji roli? To by asi spíš byla otázka na ně, ale pokusím se odpovědět. Z těch rozhovorů, které jsem s nimi občas vedl, tak mám pocit, že oni se někdy cítí jako určitá oběť. Oběť systému, oběť situace, do které se celkem nezaviněně dostali, cítí se možná někdy i jako trošku druhořadými pěstouny, protože je na ně občas pohlíženo jako na ty, kteří
si berou dítě z finančních důvodů možná. Ano. Mm-hmm. A oni to takhle často vnímají. Mm-hmm. No, neznamená to, že to tak opravdu vždycky je. A myslím, že to pro ně opravdu o to je náročnější a o to více potřebují v tom počátku nějakou podporu ideálně té doprovázející organizace. Což mám pocit, že se možná do jisté míry umožní, protože ta novela zákona, o které se momentálně hovoří, by možná k tomuhle mohla do jisté míry směřovat. Mm-hmm. Jak se jinak cítí? Myslím, že v tom počátku je to pro ně obrovská zátěž a bez té výrazné podpory je to pro ně o to náročnější, protože velmi často, jak už jsme se zmínili, jsou to prarodiče, jsou to lidé, kteří už mají nějaký produktivní věk za sebou, připravovali se, dejme tomu, na spokojený důchod, který si chtěli užít. A najednou se vlastně vrátili o generaci zpět a musí pečovat o dítě svého dítěte. Nebo i když pokud to nejsou třeba s prarodiče, mohou to být sourozenci, také připravují se o část svého života. Vemte si 22, 25 letého mladého člověka, který má svěřeno do pěstounské péče svěřeného svého sourozence, 14, 15 letého. V tu chvíli nějaká možnost vlastní seberealizace je velmi komplikovaná. Mm-hmm. Ano. Takže vnímám, že jsou opravdu ve velmi závažné, obtížné životní situaci. Navíc, jak jste sama na začátku řekla, většina pěstounů u nás jsou právě tihle příbuzenští. Je to prostě opravdu naprostá většina a mám pocit, že ani současná jako legislativa úplně si s tou situací neví rady, protože mám dojem, že vlastně ten systém příbuzenské pěstounské péče byl trošku jen naroubován na klasický systém doprovázení a pěstounské péče jako takové té zprostředkované. Ono už to tady možná teďka zaznělo v těch předchozích odpovědích, ale jak vlastně na to nahlíží legislativa na příbuzenské pěstouny? No, možná bych ještě doplnil k tomu mému, k té informaci o tom, že oni se cítí někdy jako ti, kteří, na které se pohlíží, že zneužívají peníze, protože v podstatě legislativa v současnosti jakoby odlišuje finanční dávky pro příbuzenské, respektive nesprostředkované a ještě vlastně omezuje tu částku i pro prarodiče jako takové, protože ti mají ještě subsidiárně vyživovací povinnost. Tím pádem to možná v nich o to víc může zbuzovat ten pocit, že je na ně pohlíženo na ty, jako na ty, kteří to dělají, by chtěli dělat pro peníze. Jo. Já rozumím tomu legislativnímu záměru, vím, že mohou být situace, kdy ke zneužívání došlo, nicméně naprostá většina podle mne v téhle situaci není. A naopak, zase s dovolením odkážu na ten výzkum, jasně z něj zaznělo, že značná část z nich by vlastně bez toho finančního krytí nebyla schopna tu pěstounskou péči vykonávat. No, zvlášť třeba s lidé, kteří jsou v invalidním důchodu, ve starobním důchodu a podobně. Kdo a jak pomáhá příbuzenským pěstounům? Na koho se mohou obrátit? Je to samozřejmě především doprovázející organizace OSPOD. To si myslím, že je už tady i zaznělo. Nicméně ten OSPOD nemá příliš mnoho času. Mm-hmm. Doprovázející organizace by ho mohla mít více, nicméně v současnosti mám pocit, že to trošku visí v jakémsi váku, protože není jasné v podstatě financování. Mm-hmm. Ano, doprovázející organizace jsou financovány od podpisu dohody ze státního příspěvku a tady se jedná o práci, která je samozřejmě před podpisem dohody. Ono se to úplně nevylučuje, je to svým způsobem práce se zájemcem o pěstounskou péči. Nicméně mám pocit, že současná vytíženost doprovázejících organizací a ta kapacita, kterou oni mají, úplně neumožňuje tuhle práci realizovat bez nějakých dalších nákladů. Když si vezmete, že běžný počet dohod, tedy rodin na jednoho sociálního pracovníka je mezi 20 až 25, tak ještě jakoby navyšovat to množství práce těch sociálních pracovníků je poměrně obtížné. Mm-hmm. Já si dovolím říct, že za nás, naší
organizaci FESOS v dětských lesničkách by možná ta kapacita byla, protože jsme na 15 dohodách na sociálního pracovníka. Snažíme se opravdu výrazně investovat do kvality toho doprovázení. Tak v takovém případě to zřejmě možné je, ale nedovedu si to úplně představit průřezem republiky u všech ostatních organizací. Tady vnímám jakýsi rest, který by se měl řešit a doufám, že v souvislosti s novelou se vyřeší. Pane řediteli, já vám děkuji za váš čas a držím vám palce v další práci. Na shledanou. Moc děkuji. Na shledanou.